Drazí sledující, já vás tady srdečně vítám. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, dnes to bude o J.D. Vanceovi, Trumpovou pravou rukou. A proč by mě to mělo zajímat, říkáte si. J.D. Vance a Donald Trump jsou zejména po nedávné debatě v obálné pracovně se Zelenským velmi ostře častovaná jména. Ale kvůli Trumpovi tady nejsme. Osobně vnímám určitou morální povinnost vám přiblížit background člověka, který je médii silně demonizován. Kdo se do něj na internetu může obout a na základě jednoho článku, který četl, lomeno jednoho videa, které viděl, si vytvoří názor a hned mu jede na dovolenou transparentem vytmavit, jaký debil to je před jeho vlastní rodinou. Takže, kdo je tento muž, který stále více rezonuje americkou politickou scénou? Jak se chudý chlapec z ohajského Middletownu vypracoval na investora, spisovatele a amerického VP? Jak se stal jedním z nejvýraznějších hlasů kontroverzního hnutí a proč si ho Trump zvolil i přesto, že necelou dekádu zpět byl Vance proti němu? Pojďme se podívat na příběh muže, který se stal symbolem amerického snu i rozdělené společnosti. Já jsem Sebastian a tohle je nezávislý ekonomický pořad Trade Info TV. Jdem na to. J.D. Vance se narodil jako James David Vance v roce 1984 v Middletownu, malém městě v Ohiu, které kdysi prosperovalo díky ocelářskému průmyslu. Jenže, když se průmyslová výroba v 80. a 90. letech začala hroutit, města právě jako Middletown upadala do chudoby a s nimi i jejich obyvatelé. Továrny se zavíraly, pracovní místa mizela a město se začalo hroutit. Vance vyrůstal v prostředí poznamenaném ekonomickou nejistotou, nestabilní rodinou a závislostmi. Problémy, které se staly nejen jeho realitou, ale i hlavním motivem jeho slavné autobiografie Hillbilly Elegy. Ale o to až později. Jeho matka, kdysi zdravotní sestra, bojovala se závislostí na opioidech, což postupem času postihovalo mnoho rodin v regionu. Otcova role v jeho životě byla minimální. Vance proto vyrůstal ve světě, kde se na stabilitu nemohl spoléhat. Jediným skutečně pevným bodem byla jeho babička Bonnie, které říkal mama. Právě ona mu vštípila myšlenku, že pokud chce uniknout bídě, musí tvrdě pracovat, překonat svůj původ a získat dobré vzdělání. Middletown v době Vanceova dospívání byl městem plným uzavřených podniků a rostoucí kriminality. Vance potřeboval najít cestu, na jejímž konci by ho nečekala nakloněná rovina do propasti závislostí a chudoby. Ta cesta se nakonec podařila najít a představovala jí armáda. Nebylo to jednoduché rozhodnutí, ale tak, jak máme všichni v životech určitý bod zlomu, který nám převrátil život na ruby a my už nikdy nežili jako dřív, v životě Vance to byla právě armáda. Jen malý vhled. V knize Vance popisuje mentalitu chudoby, kde rozebírá psychologický efekt jménem naučená bezmocnost. V tomhle stavu člověk věří, že jeho rozhodnutí nemají vůbec žádný vliv na výsledky v jeho životě. Bylo to období po střední škole, kdy se Vance přihlásil k americké námořní pěchotě. Jeho rozhodnutí nebylo jen o patriotismu, armáda pro něj představovala světlo na konci tunelu. Možnost vymanit se z kruhu chudoby a získat stabilitu. Sloužil v Iráku a sám později přiznal, že právě vojenská disciplína mu pomohla překonat chaos, který znal z dětství. Po návratu do USA se Vance rozhodl pokračovat ve studiu. Nejprve vystudoval politologii na Ohio State University, kde vynikal jako jeden z nejlepších studentů. Skutečný zlom přišel s jeho přijetím na Yale Law School, jedno z nejprestižnějších právnických škol v Americe. Byl to nečekaný skok. Od vojenské základny a dělnického prostředí v Ohiu přímo do srdce americké elity. Na Yale ho ale čekal obrovský náraz do šutrů jménem kulturní rozdíly. Někdo, kdo vyrůstal mezi dělnickou třídou, se náhle odstl mezi studenty z old money rodin, kteří brali svůj společenský status jako samozřejmost. Byla to první facka uvědomění o hloubce sociálních rozdílů v Americe. Sám v knize popisuje, jak se učil etiketu stolování až zde, od svých spolužáků, kteří jezdili na dovolené do Evropy. Během studia si začal klást otázky, které později utvářely jeho pohled na svět. Proč se dělnická třída stále více propadá do bídy? A proč chudí lidé více a více bohatnou? Proč systém, který by měl sloužit všem, funguje pouze pro určitou skupinu lidí? Právě v této době se začal formovat jeho politický postoj. Hluboký konzervatismus s důrazem na individuální odpovědnost, tvrdou práci a odmítání politiky založené na závislosti na státu. Setkání s profesory a špičkovými právníky mu dalo nejen vzdělání, ale také důležité kontakty, které mu pomohly v budoucí kariéře. Přesto si nikdy nepřestal klást otázku, patří sem vůbec?
Nebo je jen outsiderem, který se snaží prosadit v systému, který nikdy nebyl vytvořen pro lidi jako je on? Yale mu otevřelo velké dveře do světa politiky i biznisu, ale jeho příběh měl teprve začínat. Přišel rok 2016 a s ním Vance vydal knihu, která změnila jeho život. A možná i americkou politiku. V roce 2016 vydal J.D. Vance knihu Hillbilly Elegy, A Memoir of Family and Culture in Crisis. A tohle dílo mu naprosto změnilo život. Nešlo o žádný akademický rozbor nebo politický pamflet, ale o syrový a autentický příběh jeho dětství v rozpadající se americké dělnické třídě. Popisoval v ní cyklus chudoby, násilí, závislostí a zoufalství, který ovládal jeho rodinu i mnoho dalších rodin v podobných komunitách po celém středozápadě USA. Vance v knize nijak nešetří svůj vlastní původ. Ukazuje, jak se Amerika změnila pro dělnickou třídu. Lidi, kteří dříve žili slušně ze svých platů v továrnách, ale najednou se octli bez práce a bez budoucnosti. Místo stabilního života přichází generační chudoba, alkoholismus, drogy a ztracené iluze. Chudí lidé v mém městě věřili, že tvrdá práce už nemá smysl. A pokud věříte, že nic nemá smysl, tak proč se vůbec snažit? Napsal v jednom z nejsilnějších momentů knihy, čímž podtrzoval hluboký nihilismus. Kniha se okamžitě stala bestsellerem, vystřelila na vrchol žebříčku The New York Times a Vance se stal jedním z nejžádanějších komentátorů amerického společenského úpadku. Abych vás zasadil do kontextu časové osy, tak to bylo přesně to období, kdy vrcholil souboj mezi Hillary a Trumpem. A právě Hillbilly Elegy se brzy začalo citovat jako klíčový text pro pochopení toho, proč tolik Američanů dalo hlas Trumpovi. Zároveň ale kniha vyvolala vlnu kritiky. S velkým vlivem totiž přichází velká zodpovědnost a polarizace společnosti. Někteří plakali, že příliš jednostranně obvinuje jednotlivce a ignoruje širší systémové problémy. Jiní naopak oceňovali, že se Vance nebál říct nepříjemnou pravdu, že část americké dělnické třídy si na svou situaci zvykla a nevyvíjí snahu něco změnit. Kniha byla tak úspěšná, že ji dokonce v roce 2020 sfilmoval hollywoodský režisér Ron Howard, který stojí za filmy jako Apollo 13 nebo Čistá duše. Hlavní roli si zahráli Amy Adams a Glenn Close a i když film nedosáhl stejného ohlasu jako kniha, přinesl Vanceovi ještě větší mediální pozornost. A byla to právě kniha, která mu otevřela ještě větší dveře do biznisu a politiky. Ze spisovatele a analytika se brzy stal investor a nakonec i senátor, který měl v ruce nejen příběh, ale i jasnou politickou vizi. Hodně slušný základ. Po fenomenálním úspěchu Hillbilly Elegy Vance postupoval po společenském žebříčku dále a jako by si chtěl odškrtnout další číslo při bingu, nyní mířil do biznesu. Nejdříve zamířil do investičního světa. Vance nastoupil do Mithril Capital, investiční firmy spoluzaložené Petrem Thielem, miliardářem, který se proslavil nejen jako spoluzakladatel PayPalu, ale také jako jeden z prvních investorů do Facebooku. A právě Thiel měl na Vance obrovský vliv. Podporoval ho nejen finančně, ale i ideologicky. V roce 2019 už Vance cítil, že nadešel čas, aby šel vlastní cestou. Spolu založil Narya Capital, venture kapitálový fond zaměřený na technologické startupy v takzvaném Rust Beltu, průmyslovém regionu na americkém středozápadě, kde továrny zavíraly a lidé zoufale hledali nové ekonomické příležitosti. Narya Capital se brzy dostal do popředí nejen díky financování od Thiela, ale i díky dalším investorům, jako jsou Eric Schmidt, bývalý šéf Google, a Mark Anderson, spoluzakladatel Netscape. Co ale Vance ve svém fondu vlastně dělal? Byl generálním partnerem, což znamená, že rozhodoval, do jakých firm investovat, sledoval jejich růst a pomáhal jim dostat se na trh. Mezi jeho nejzajímavější investice patřila například mediální platforma Rumble, která se stala útočištěm pro konzervativní pravici poté, co se mnoho pravicových komentátorů cítilo cenzurováno na YouTube. Díky těmto aktivitám se Vance dostal do úzkého kruhu konzervativních ekonomických myslitelů a podnikatelů. Byl vnímán jako muž, který nejen rozumí problémům dělnické třídy, ale také umí přilákat velké peníze a propojit tradiční republikánské hodnoty s moderní technologií. Přesně tento profil mu později pomohl při vstupu do politiky. V roce 2022 oznámil svou kandidaturu do Senátu USA za stát Ohio. V té době byl outsiderem. Republikánská základna byla rozdělená a Vance si musel najít cestu, jak se prosadit. A kdo mu přišel na pomoc? Donald Trump. Ačkoliv Vance v minulosti Trumpa kritizoval, jejich společný odpor vůči globalizaci, elitářství a mainstreamovým médiím je nakonec spojil.
Trump mu vyjádřil podporu a Vance tuto příležitost chytil za pačesy. Díky ostré rétorice a kritice establishmentu a podpoře pravicových médií nakonec v republikánských primárkách zvítězil a v listopadu 2022 se stal senátorem. Byl to obrovský politický comeback. Z outsidera, který dříve Trumpa kritizoval, se stal jedním z jeho nejhlasitějších spojenců. Po nástupu do Senátu v roce 2022 se J.D. Vance okamžitě stal výraznou postavou americké politiky. Jeho styl je přímočarý, konfrontační a bez jakýchkoliv zábran říká to, co si jeho voliči myslí. Vance rychle pochopil, že jeho síla leží v tom, že umí oslovit nejen tradiční republikánské voliče, ale i frustrovanou dělnickou třídu, která se cítí být zapomenutá Washingtonem. Jeho rétorika s narativem America First je ostrá vůči globalizaci, velkým technologickým firmám a elitám, které podle něj zapomněli na obyčejné Američany. Jedním z jeho hlavních témat se stala imigrace. Vance patří k nejtvrdším kritikům současného imigračního systému a několikrát vyzval k masové reformě, která by zapříčinila kontrolu hranic. Otevřeně podporuje stavbu bariér na jižní hranici USA a prosazuje přísnější imigrační politiku, podobnou té, kterou během svého prezidentství prosazoval Donald Trump. Tvrdí, že nelegální migrace ničí americkou ekonomiku a bere práci obyčejným Američanům. Dalším klíčovým bodem jeho politického programu je protekcionismus a ekonomický nacionalismus. Vance dlouhodobě kritizuje americkou závislost na Číně a podporuje opatření, která by měla vrátit výrobu zpět do USA. Často mluví o tom, že globalizace sice přinesla levné produkty, ale zároveň zničila pracovní místa v regionech, jako je právě jeho rodné Ohio. Proto prosazuje silnější podporu domácímu průmyslu a tvrdší postoj vůči zahraničním ekonomickým konkurentům. Jeho vztah s Donaldem Trumpem se za poslední roky zásadně proměnil. Zatímco během prezidentské kampaně v roce 2016 byl Vance otevřeným kritikem Trumpa, dnes patří mezi jeho nejvěrnější spojence. Trump ho dokonce označil za jednoho z nejinteligentnějších lidí v americké politice. A co víc, Trump si Vance vybral a ten je dnes viceprezidentem Spojených států amerických a pevnou součástí Trumpovy administrativy. Kromě toho je Vance aktivním hlasem v kulturních válkách. Často kritizuje woke politiku, genderovou ideologii a podporuje zákony, které mají omezit vliv progresivních ideologií ve školách a veřejném životě. Tvrdí, že Američané chtějí normální zemi, kde se nebude dětem ve školách říkat, že mají být vinni za barvu své pleti nebo že existuje 72 pohlaví. Dnes je Vance jedním z nejvlivnějších konzervativních politiků v USA. Jako viceprezident Trumpovy administrativy má zásadní slovo v ekonomických a bezpečnostních otázkách. Spekuluje se dokonce o tom, že po Trumpově odchodu z politiky bude právě J.D. Vance jedním z hlavních kandidátů na budoucího prezidenta USA. J.D. Vance díky své knize, investicím a politické kariéře nazbíral značné jmění. Odhady jeho majetku se pohybují v řádu desítek milionů dolarů. Má podíl v několika technologických firmách a jeho venture kapitálový fond stále roste. J.D. Vance prošel neuvěřitelnou cestu. Z chlapce z chudého Ohia přes námořní pěchotu, elitní univerzitu, svět velkého biznisu až do Bílého domu jako viceprezident Spojených států. Jeho příběh je učebnicovým příkladem amerického snu, ale zároveň zrcadlem rozdělené společnosti a názorovým polarizátorem. Ale co to znamená pro Ameriku? Je J.D. Vance budoucností republikánské strany nebo jen dalším jménem v nekonečném politickém souboji? Jaká bude jeho role v Trumpově administrativě a může se jednou sám stát prezidentem? Jak moc jeho ideologie a moc ovlivní společnost? Na závěr si jen dovolím říct jednu velmi důležitou věc. Internetem prošly od té debaty Trump x Zelenský strašný spousty vyhraněných komentářů, které stály většinově na straně Zelenského. Média záměrně ukazovaly jen tu vyhrocenou část konverzace a spoustu lidí si udělalo závěr jen na základě dvou věcí. Za prvé, zejména na základě mediálního subjektivismu v podobě titulku. Za druhý, na základě té párminutové ostré debaty. Je opravdu velká šance, že vám názorem pohnula silná mediální masáž a davový konsenzus. Pokud nechcete jen bezmyšlenkovitě papouškovat média nebo prvoplánové názory, podívejte se na tu celou konverzaci v Bílém domě, která má těch necelých 50 minut. Pokud máte ten čas. A pak si udělejte vlastní názor. Když bude dav lidí se Zelenským, tak se média logicky nemohou názorově vyhradit. Je to biznis. Jde jim o sledovanost. Myslete na to, když čtete média. Napište mi prosím do komentářů svůj pohled. Je J.D. Vance skutečně novou nadějí, nebo je jen dalším populistou? Když už budete v tom, nezapomeňte dát odběr, ať vás nemusím nahánět pořád v doporučených videích.
Budu se těšit na vaše názory a zas někdy.